Společnost Holcim Česko je odpovědnou firmou a tak má ve svých činnostech kromě finanční podpory charitativních či ekologických projektů také například program dobrovolnictví. V duchu svého firemního kodexu chce Čížkovická cementárna přispívat k rozvoji regionu a tak se tentokrát její zaměstnanci vydali vykonávat práce do nedalekého domova na Svobodě v Čížkovicích. V rámci Geocycle Weeku jsme se dohodli, že uskutečníme den dobrovolnictví. Nakonec jsou z toho dva dny, kdy se zhruba 20 našich zaměstnanců rozhodlo, že bude pomáhat na zahradě právě tady. Někteří mý kolegové začali hrabat listí, sbírat jablka, upravovat záhony, někteří z nich likvidují hromady dřeva, takže ta práce tady je docela dost rozmanitá. V zařízení, které provozuje Centrum sociální pomoci Litoměřice, vítají pochopitelně pomocné ruce zaměstnanců z Holcimu s otevřenou náručí. Práce je na zahradě víc než dostatek. Je to opravdu rozsáhlá plocha, kterou nejsme schopni zabezpečit samostatně i ve spolupráci s uživateli, protože máme uživatele s vyšší mírou podpory. Tudíž jsme opravdu vděční za to, že se s námi na tom podílejí. Dobrovolníci z Holcimu budou pomáhat i nadále a v Čížkovickém domově na Svobodě zase rádi přivítají jakékoliv další dobrovolníky i na práci s klienty. Ti ocení například asistenci při procházkách, společné čtení nebo sportovní aktivity. Chcete-li pomoci, podívejte se na web cspelitoměřice.cz.